No tak já to pamatuju, já když jsem poprvé mě pustili na západ a jel jsem s Žigulím, tak já ujel asi 100 metrů za tu čáru a první auto, co mě potkal, na mě udělal takhle. Jakože jsem komunista. No, já když tam jel jednou s kapelou, s Žentourem, za to táče ještě, tak jsem věděl, že se s ním musím vrátit, protože by z toho měli neskonalý průšvih. A přijeli jsme na ty hranice a oni mi řekli, vy nikam nejedete. Já jsem říkal, já vím, protože jsem s tím tak trochu počítal, celník. A neměl jsem podepsaný pás akorát. Jo, v pase, ten podpis. No není to to, co říkám, co říká Zeman, to je něco jiného. Jo, jo. No ale vás teda vrátili od hranic? Ne, nechali mě podepsat, jeli jsme. No, mě vrátili. No. No dobře, a dneska máte tu výhodu, Davide, že již tak odsud můžete odjet. Nebo odsud odejít, že? No, zatím. Zatím. No. No. A to si nikdo neuvědomuje, jakože to bylo fakt tak zavřený. Bohužel mladí lidi to jakoby asi netušejí, co to bylo, protože... A na tohle si dejte pozor, vzpomínáte, jak nám furt říkali něco o druhé světové válce? Když jsme byli malí. A já jsem vždycky říkal, vy mluvíte o pravěku, o čem mluvíte? Tak, já taky. No tak, aby to jsme nebyli... To bylo 25 let, když jsem poslouchal babičky, že si povídali o válce a říkali, jak jsou naštvaní na toho svého starého, jaký zahnul. No. Za tý války nebo, za války. Tam, nebo před válkou. Jste měl zvláštní poměry teda. Ne, ty tety si povídali vlastně, jakoby, a když to bylo hodně vulgární, tak mluvili německy. Já jsem německy se naučil jenom vulgarizmy taky, ze stejného důvodu. Ne, moje máma učila německy, takže já to uměl. Jo. A u nás třeba rodiče se bavili před náma, a já umím třeba lasín, neho. Tak to u nás. To říkala maminka otci, když na mě šel. Že? Tak oni vyčítali tomu svýmu starýmu, že prostě on jí zahnul prostě tam. A já jsem si říkal, no to je fakt blbý. A potom mi došlo až po letech, teda jako vlastně, když jsem tam byl, protože já jsem tam byl místo školky, že jsem nechtěl chodit do školky, tak za 3/4 roku mi došlo, že mluví o pánovi, který umřel za té války, no. Ale ona mu to furt vyčítala. Ona na to pořád myslela. No. No ale tak, aby jsme nebyli stejní, aby jsme dneska neříkali, mladí lidi nevědí, oni neznají, nevědí, jaký nebezpečí, rozumíte, to je stejně zbytečný. Jo, to je zbytečný. No, ale na co byste chtěl dělat tady se Zemanem, s tím se nedá nic dělat. S tím separátem. No. Já nevím, no tak... Měli bychom najít někoho vhodnějšího třeba. No dobře, ale ještě si odžijeme svoje, že jo? Ještě 2 roky. No a teď si představte, koho hledat. Mimo jiné, Morava ho volila intenzivně teda. Já nevím, jestli to... Můžeme se podívat, jak Mikulov a tenhle kraj, ale... Ne, Mikulov je hodně červený. Jo, jo. No, ale Morava ho volila jako, s Verbou. Jako... Severní Morava tam vyhrál úplně fantasticky. To proti těm lidem nic nemám, jim by nemuseli být v té vrcholné politice, no. Já vím, ale teď tam je, no tak ještě si tak dáme. Tak se pobavíme ještě chvíli. Ještě si dáme porci. Pokud nenapíš nějaký zvací dopis nebo něco takového. No to je možný. No ale bohužel já myslím, že jiný instrument nemáme, anebo lépe řečeno, leda, že by proti němu udělali něco český politici a to myslím se čekat nedá. Že by ho jaksi korigovali v zahraniční politice. Pocit, že ho spíš podporou. No, tak půlka určitě. Ta druhá půlka neví, protože... Některý ho fakt podporují. No. A tak oni jsou asi ze stejné party. No, ale tak vy jste se k tomu trošku, nebo jste si na to relaxoval tady ve dvou písničkách, no tak to vlastně, teda vy občas organizujete i ty akce, jedný jsem se taky zúčastnil proti komunistům, ale mají 15%, Davide. Lidi je volej. Já jim to klidně přeju, hlavně by se to mělo zakázat vůbec. Jako. Hele, a mladí komunisti teď říkají, že na ně se naše zákony nevztahujou. Jo, na ně se nevztahovalo ne. Nikdy nic totiž. Ale to je teďko... za to táče, jako ty mohli cokoliv. Že? Ale to je teď poslední. Jezdili studovat do Ameriky, já jsem nemohl ani si koupit džíny ve Vídni. No tak já jsem, no džíny ve Vídni. V Tuzexu teda. No v Tuzexu, no. A já stál ve frontě, akorát nevýhoda byla, že jste dostal to číslo, které na vás přišlo, že? No, takže někdy jsme z toho měli kalhoty 2 v rodině. Ale došívali jsme kapsy. Jo, já jsem přešíval taky. Taky. No. Jsme přešívali, ale oni říkají, že pro ně zákony ne to, a lidi je volej, no, tak jako to je problém tý společnosti, že ona si myslí 15%, že komunistická strana je výborná. Že mladí lidi na to kašlou a nechodí volit.
No tak já nevím, jak nechodí nebo chodí, ale každopádně na mladých to není nikdy. Tak mladí jsou důležitý, ale ty ostatní... No, protože oni vytáhnou vždycky rohlík za třicetník prostě a pivo za korunu za 90. Ne, ne rohlík za třicetník, ale 30 korun u doktora, to se hrálo klíčovou roli. Jo. Za to lidi pak zaplatí na daních 3000, ale to nevědí. No, no. No, ale tak... No je to děs. No tak, ale tak teda, že byste udělal nějaký předvolební turné, chystáte něco? Ne, to ne. No to? To vůbec. Já bych byl radši jakoby vedle toho, to je takový jako, že člověk řekne, co si myslí, a, ale jinak ty písničky jsou prostě o tom, co je hezkýho. No, no. No ale tak zase je dobrý, hele, lidi na vás chodějí, tento turné bylo úspěšný, máte desku, byl muzikál v Karlíně, no tak na co si stěžovat, čo? No, ale tak někdo o tom mluví v hospodě jenom. No. A já to můžu říct třeba jakoby na koncertě, nebo to... To je pravda. ...poslat na desku, tak jako vy to tady taky, že jo, šíříte. No, taky říkám, no. No tak to je ta svoboda slova, jo. Co máme, že jo. No, tak... Až nás za to zavřou, tak to bude horší. No to by potěšilo ty lidi, co drželi hubu celou dobu. Jo. Že by konečně měli pocit, že se to vyplatilo, ale o tom to myslím není, že nás zavřou, ale tak druhá pravda je, že nezbývá nám někdy, než respektovat tu realitu, jaká je. A druhá věc je, to není nějaký jeseter, to je jeden z nás, Zeman je jeden z nás. Ne. Já s ním nemám nic společného, fakt. No to já taky ne, ale je to český občan, tady si ho lidi vybrali, zvolili v řádných demokratických volbách, stal se prezidentem a hlavní kritérium, jak jsem si četl pak v tom průzkumu, bylo, že působil, že je hlavně Čech. Já vím. Což splnil. No to je škoda. A vy jste z toho trošku uražený, že máme jakovýho prezidenta. Ne, je to docela zábavný, musím říct na jednu stranu, ale zase, když si člověk vezme jakoby ty podprahové věci, které tam jsou, kolik tady máme třeba na ruské ambasádě diplomatů v uvozovkách, ano. Tak to není ani v celé Evropě jich tolik, jako jich je tolik tady. Jako. Já, no, tak jako občas člověk čte něco, že Biska jako něco řeší, ale co řeší, to neví. Nikoho odsaď nevyhostili dlouhý léta. A je jich tady prostě fakt celá hromada a tady tý pátý kolony tady možná máme fakt dost. No to ne, to je a jistý, že máme. Podle toho, jak šel k té svatováclavské koruně z toho ruského velvyslanectví. A šel, tak, to jste mu zafandil teďko. Tak nějaký kámoš je tam má, podle mě. No je tak to určitě a druhá věc je, že ono málo kdo v Evropě měl tolik Rusů jako my kdysi, že jo. To prostě patří tady k té části Evropy, to je naše historie, no tak to my jsme na ně tak zvyklí zřejmě. Z Rakouska-Uherska jsme měli myslím, nejvíc policajtů. Oni taky, ty lidi, co rádi pijou, tak se rádi dávají s Rusama, protože Rusové to umějí. Takže to myslím, že pana prezidenta taky zajímá, že s nima. Tam je přece hezký, že se český a slovenský sejdou v Moskvě, tak jak to bývalo. Jo. No, a neutěšuje vás, že Slovenci jsou v podobný brindě? No já jim závidím jejich prezidenta teda. To já taky. Tu brindu no. Ne, ale no. Toho prezidenta jo. Ale zase jim říkám, ať se nevytahujou, že předtím měli taky krasavce. Ten byl taky pěkný. No. No a koho vy byste tak viděl na příštího prezidenta teda? Já si tak jako z té party, jako, kterou tak jakoby člověk má kolem svého bydliště tady v Praze, tak jsem si říkal, sice je hodně mladý, ale prostě možná by to chtělo jakoby se odstřihnout od těch lidí, kteří prožili velkou část svého života v tom totáči. No. Protože prostě já jsem tím poznamenaný taky a myslím, že oni taky. Jako. Takže by to chtělo někoho mladšího, no. Když ne mladýho. A mně se líbí ekonom Sedláček. No ale nevím, jestli ten by byl ochotný. Mluvil jste s ním o tom? Jo, on mi říkal, on hrá jako, jak to vypust, uvidíme. Takže to děláme teď. Takže to děláme, ale on je teda, já ho mám rád a známe se, ale zase mě přijde, že, to víte, prezident je něco jako vlajka pro lidi. No státní. Právě, teď jí máme dost drsnou. No a Sedláček,
No teď máme Drsnova sedláček, nevím, jestli nebude moc kudrnatá vlajka pro lidi. A vy jste z toho trošku uražený, že máme jakýho prezidenta. Ne, je to docela zábavný, musím říct na jednu stranu, ale zase, když si člověk vezme jakoby ty podprahové věci, které tam jsou, kolik tady máme třeba na ruské ambasádě diplomatů v uvozovkách, ano. Tak to není ani v celé Evropě jich tolik, jako jich je tolik tady. Jako. Jo, tak jako občas člověk čte něco, že Biska jako něco řeší, ale co řeší, to neví. Nikoho odsaď nevyhostili dlouhý léta a je jich tady prostě fakt celá hromada a tady tý pátý kolony tady možná máme fakt dost. No to ne, to je a jistý, že máme. Podle toho, jak šel k té svatováclavské koruně z toho ruského velvyslanectví. A tak šel, tam, to jste mu zafandil teďko. Tak nějaký kámoši tam má, podle mě. No je tak to určitě. A druhá věc je, že ono málo kdo v Evropě měl tolik Rusů jako my kdysi, že jo. To prostě patří tady k té části Evropy, to je naše historie, no tak to my jsme na ně tak zvyklí zřejmě. Z Rakouska-Uherska jsme měli, myslím, nejvíc policajtů. Oni taky, ty lidi, co rádi pijou, tak se rádi dávají s Rusama, protože Rusové to umějí. Takže to myslím, že pana prezidenta taky zajímá. Že s nima. Tam je přece hezký, že se český a slovenský sejdou v Moskvě, tak jak to bývalo. Jo, jo. No, a neutěšuje vás, že Slovenci jsou v podobný brindě? No já jim závidím jejich prezidenta teda. To já taky. Tu brindu ne, ale no. Toho prezidenta jo. Ale zase jim říkám, ať se nevytahují, že předtím měli taky krasavce. To byl taky pěkný. Ono to je tak, že když to člověk zkouší a neurobí to správně, no. Tak se mu tak treskne, že potom to už druhýkrát neurobí. No já mám totiž, já se vám přiznám, já mám problém to spočítat i jako divák. Ale ano, to já někdy, vidím, to že někdy, to bylo hodně. Ale to někdy mají moje rozhodcovia s tím problémy. Takže... Že to bylo hodně víc než normálně. No, a říkám si, pane bože, ten se vrtí. Ale no. Jako jak to spočítat? Nebo stane se, že rozhodčí vám řekne, tam byl trojitý. Mně se to stalo na Predikovraz. Jo? Keď jsem byl na mistrovstvích Evropy, náš rozhodca, já jsem skákal prostě trojitého Luca s dvojitým Rydbergerom jako kombinací. A jak mi tomu hovorím, že mě to uletělo. Já jsem skočil dvojitého na místo trojitého. A náš rozhodca, protože oni to věděli, že prostě já skáčem trojaky, tak nějak si to nevšiml a dal mi velmi dobré známky. Aha. A ostatní mi dali špatné známky, protože jsem neurobil toho trojitého. Takže někdy se to stane. Někdy se to stane. A potom no, tak už nikdy nerozhodoval. No tak on to přelít jako vlastenecky, ale ne. No. A ono se to úplně změnilo v krasemostaní toho čísování, ale to zmrzkali teda podle mě, ne? No ano, a jsme ztratili. Byla šestka a stadion bylo. No ano, no a ztratili jsme publikum. Jo? Kvůli tomu. A ztratili jsme publikum a ztratili jsme aj korčuliaro, který ostanu například tak dlouho, jak já ještě stále korčulujem trošku. No trošku. Protože, tak. No ano, no tak to bylo. Jak je to dlouho tohle? Toto bylo. Možná, nevím, 5 alebo 6 rokov. 5 nebo 6 let, no. No ne ten štvorák, to salto. No to vím, že tam no. Taky, ten štvorák tam vypadá, ten mladší. No, i ze zadu. Nemám vlasy, no. I ze zadu. A vlasy jste asi nemohl mít tenkrát tady, ne? Vtedy ne, no. Že ne? Ale ne ani kvůli tomu, že prostě tu nám mě to nepovolili, ale ani to se ne, akože nepatrilo. Ne, to se nepatrilo. Tam vůbec no. Byl problém, to krasobruslení, ono mělo tak jako blízko k baletu spíš. No, no. Ale vy jste byl vždycky, že jste inklinoval k tomu, jak si chlapskýmu pravu. Já jsem se snažil nějak tak jakože jo? K svojemu jíst. No. Ale já jsem z baletné rodiny, moji rodiče obě dva byli tanečníci. Tanečníci. No ale vy jste bylo vidět takový mužný projev chtěl, nebo vlastně v těch revích jsem tak pak viděl. Ano, no. Se, já jsem to moc nějak nerad. Mě bavilo skákat a ostatné ma už nějak nebavilo. A potom jsem si uvědomil, že keď nebudem robiť choreografii a piruety a kroky, tak se nikam nedostanem. Jo. To byl problém. No ale tak vy jste byl rok v Německu, pak? V Kanadě asi na 4 roky a potom jsem robil turné po celé Amerike a od 95. roku jsem se usadil v Salt Lake City. No ale jak jste se dostal zpátky k tomu krasobruslení? Tak eventuálně, když jsem se vrátil, teda nevrátil, já jsem se postupně vracel, protože po těch operacích to bylo hrozně dlouho. A co jste měl? Já jsem mal, mě chrupavka odpadla, mě to tam nějak putovalo hore dole. Jo, mě taky koleně. Odchází teďko, no. No. Tak mi to odoperovali, ale to bylo tak, že prostě to, já jsem asi rok a půl nejazdil vůbec. Jo, vlastně, no jo, vy jste měl jako zranění, čili to bylo i další problém, no a tak o to zajímavější, jak jste se k tomu pak zpátky dostal. Tak postupně jsem, já musel se, to bylo skoro jako, že naučit se znova korčulovat, protože jo. Já jsem nemal žádný sval na té nohe a to bylo hrozné. Aha.
A tak mi to trvalo potom další rok, skoro kým jsem se dostal do nějaké také formy, aby jsem mohl. No a pak teda vás jako známýho krasobrusaře angažovali někde? No hned ne. Ne? Ne, protože moje koleno bylo známější než já. Jo. Protože já jsem odešel v polovici olympijského štvoročia. Aha. To znamená, že posledný výstup, čo jsem mal, bylo 86. rok v Ženeve a tam mě to koleno úplně odišlo. Aha. A tým jsem skončil, takže všetci prostě věděli. Že Sabovčík rupnul přímo na ledě. Ano, a teraz prostě se báli, že či, ak ma teda angažují, či vůbec jim to vydržím. No, jestli to ubruslíte. No ale tak, jaký to bylo nastoupit poprvé v Americe třeba do nějaký show nebo... Víte, to bylo zložité z jedné strany, ale z druhé strany jsem byl ještě vtedy mladý v podstatě. Takže mladému člověku to tak nepřijde. Jo. No ale tak byly to nezvyklý poměry asi, ne? Proti no tak krasa. Ano, no. Proti... Bylo to jiné, no musel jsem si aj najít svůj štýl a to bylo těž nejhorší. A teď budete bruslit na podzim tady, ne? Ano, no. No jo, tak když jste jezdil turné, tak jste byl dlouho pryč. No ano, to si zvykla předtím. A na Slovensko se vracíte? Na Slovensko se vracíte, máte tam ještě nějaký... Mám rodinu. Jo? No, moji rodiče bývají v Bratislave, aj bratranci a takto, a krstní rodiče jsou tam, takže... Keď mám možnost, tak vždycky se dostanem domov. Já rád chodím domov. Aj do Prahy. Teraz jsem po 5 rokoch prvýkrát v Prahe zase. Jo. No ale vy teda teďko jste jezdil s tou reví, nebo v těch různých show jste vystupoval a říkáte, ztratili jsme diváky a tak. No. Jo. V 90 rokoch to bylo fantastické. Tam jsme mali vypredané haly, 20-tisícové a tak. A potom, jak oni zmenili vlastně po Salt Lake City, keď byl ten škandál velký s tím, s tím rozhodovaním. A co tak, tam bylo za škandál? No tam byla nějaká francouzská rozhodkyně, se tam dohovárala s nějakým Rusom a prostě to tam... Jo, švindlovali. No, no, tak já jsem to nerozhodoval, takže mě to jedno. Ale potom urobili jiný systém, který má být údajně spravodlivější, lenže tomu teraz momentálně nikdo nerozumí. No nikdo. No, ani trenéři některé nerozumí tomu. A vy tomu rozumíte? Tak teraz jsem se to jakože v podstatě musel naučit, protože se živím jakože trenérstvom takisto, takže trénujem děti a keď v tom musíme už teda jakože žít, no, tak se to člověk musí naučit. No a oni, já jsem koukal, že ten krasobruslař dostane třeba 121,3. Ano, a to je právě ten problém, že kedysi, keď se na to člověk díval jako like, dajme tomu, tak viděli 6. A byla bomba. A věděli, že to je jakože perfekt. A teraz tu vlastně neexistuje něco, co je jakože absolutně strop. Jo, teď to číslo vlastně pro toho diváka nedává. No tomu nikdo nerozumí. Čili on neví ani... Doma tomu nikdo čítá. No a čím vyšší, tím lepší. Ano, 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 je to tak, no. Lenže teraz je to problematické s tím, oni hovorili, že prostě to bylo politické a já nevím, a subjektivné, já nevím čo, ale ta druhá známka byla ta subjektivná známka, hej? Jakože umělecký prejav. No lenže teraz ta druhá známka je zložená z 5 různých známok, takže to mají teraz jednoduchšie to tam zakamulfovat. No takže když chtějí, tak si to tam... No. Chvíli jim to trvalo, kým si to vyšpekulovali, ale už ale to tak, jo, ale lidi teda chodí kvůli tomu, myslíte mi, kvůli tomu? Tak ono, tenkrát bylo krasobruslení ve velký módě v Americe, ano, že? A teraz se to preneslo viacej do Ázie, tam je to velmi populárné, ale protože majú olympijského víťaza a majú veľa korčuliarov, ktorí niečo dokážu. V Amerike to je to teraz trošku horšie. Přímě řečeno, tak my po vás tady máme taky díru teďko, jako. Ale ne, tak mali ste Tomáša Wernera. To jsme měli Wernera, no. No a třeba tady v tom Zajíci, no tak tam nebudete skákat čtverný, ne? Tak čtverný už ne, na to už nemám. Ono jako technicky by som na to ještě mal, ale už jsem pomalý. Už to jo, prostě že by nestihnem. To trvalo, lidi už by to... říkali, dělej, no, už se do toho. To bych musel být 2 sekundy vo vzduchu, teraz nejen jednu, už to prostě neotočím tak. To byste taky zdržoval, že jo? No, ale ještě salto sem tam skočím a... A salto si pořád dáváte občas, jo? No. A není to riskantní? No je to riskantné. Tak keď na to pojedem a začnem o tom rozmýšlet, že či to je riskantné, tak to už potom nebudem robiť. No, proto já to nedělám. No. To ale potom. Když jste to skákal poprvé, tak jak se to trénuje na těch bruslích? Já jsem mal poprvýkrát, já jsem to věděl urobiť na suchu normálně takto. Teraz už to nevím samozřejmě, ale já jsem mal prostě opasok a 2 korčuliari išli vedla mě a prostě ma držali. Ale stejně prvýkrát, keď jsem si to dal bez toho opasku, tak jsem spadl, tak jakože nějak, no. Jo. Člověk si to chce rozmyslet, jakože keď například na místo trojitého člověk skočí dvojitého, lenže u salta se to bohužel nedá. Keď člověk vyskočí, tak už to musí dotočit. To už musím dotočit, to jinak nejde. No. No ne, ale on taky ten pád na let je hnusný, že jo? No ano, no, tak keď
Keď člověk spadne, že ano. No a vy taky spadnete někdy, ne? Ale stalo se mi, no. Stalo se vám to, jo. Stalo se mi. A kdy se vám to stalo, jako? A... Já vždycky sedím na krosu, jak se tam vále jeden po druhý. No ano, no. Ale u Salta se mi to stalo raz, no. Jo, takhle. No, u toho Salta, no. Ale tak je pravda, že je lepší na to nemyslet, ale... Radšej ne, no. No, ale ono to moc lidí nedělá v těch revích a v tom. Tak teraz už ne, ono to bylo... Keď ja som to začal robiť, tak bolo veľmi málo, ktorí to robili. Potom v 90 rokoch, keď sa to začalo, akože korčuľovanie bolo veľmi populárne, ano. Tak potom sa to začalo strašne veľa, skoro každý to skákal, a teraz to zase odišlo. Zase to odešlo. No dobře, ale toho koně, když jako s ním takhle pracujete bez jakýchkoliv těch běžných pomůcek, jako je sedlo a úzlička, no. Tak já ho řídím vlastně mojí energií. Vy ho řídíte energií, jo. No. To nevím, jestli jich měl tolik energie. Můj by šel furt rovně asi. A já bych řekl, vrať se sem, grogy. Tak vy, jako kdybyste vydech a úplně se uvolnil, tak on by se taky uvolnil a zastavil by. Ten váš kůň. No ten váš taky. Kdybyste ho to naučil. A vy si pak říkáte, jdi doleva, doleva, doleva. Jo. No a jdi doleva a vlastně jednak si to teda, jako je to takový mentální trénink, že si to představujete. No. A samozřejmě toho koně to naučíte nějakým způsobem. Existují metody. Metody. Výuky. Já používám pozitivní posilování, to jsem tady měl pana Šustu, na to jsem koukala. No. A tak to je vlastně podobný, dělá se to s koňma, anebo vlastně ještě dělám s koňma horsemanship, což je taková přirozená komunikace. Jak se to jmenuje? Horsemanship. Horsemanship. A jak se to komunikuje? No, tam vlastně používáte tlak na toho koně, ale jakoby jemný tlak. Jo, jako malinko. Malinko. Malej bičík v kapse a jdi doleva. Ale nejdůležitější vpravo je... Vpravo máš tu jizvu od poslední. Nejdůležitější je mít vyřešený ty problémy sám v sobě právě. To se podařilo mně, takže teď mi to fantasticky funguje a ty koně jsou na mě jakoby napojený a chtějí být se mnou. A předtím nechtěli, jako jste měla předtím pocit? Moc nechtěli, no. No. Jak jste to poznala? No, protože nechtějí s vám, utíkají od vás, nebo ne... Jo. No. No. A já jsem měla takovou příhodu, mě se stala a vlastně po třetí chemoterapii a od té doby mi to začalo prostě fungovat. Prosím vás, já to, když máte tuhle dovednost, tak to můžete uplatňovat i na pana Polrejcha nějak, ne? Jdi doleva, jdi doleva. Malej bičík. Že ho pošlete energií, anebo mírným tlakem na druhou stranu. A to se dá taky. Ale no to... ne, ale tak jsem si uvědomil, že on může být vlastně zajatec něčeho, o čem neví vůbec. Tak mu to neříkej. Hned k němu mám takový soucitný vztah. No ne, tak ale dá se to uplatňovat i na lidi, ne? Já si myslím, že by se asi dalo, prostě, když jako vy jste v pohodě, mně se to vlastně, ale vy máte pravdu, ono mi to funguje i doma. To jste zjistila až teď, jo? Mě to úplně osvítilo.